potom je tady... já jsem se lekla. Co to je tady, Filipe? Ahoj všichni, já vás moc vítám u tohohle videa a dnešní video, nebo spíš tenhle záznam, je to záznam ze streamu. Tady hnedka vedle mám telefon, kde právě teď sledují mě 300 lidí online a budu dneska rozbalovat balíčky z různých akcí, na kterých jsem v poslední době byla. Budou tady balíčky ze Showtimeu, budou tady balíčky z koncertu s Aďou Zouharovou a Jirkou Remeškem v Berouně a potom tu budou i balíčky z Multi Art Festu v Praze. Takže doufám, že se vám tenhle ten stream, tady to rozbalování líbit a já bych asi se rovnou přesunula na první balíček a vezmu ten největší balík hnedka na začátek a jdem se podívat, co v něm je. No už vidím jídlo klasicky. Jsou tady solený bramborky, děkuji strašně moc krát. Další, no tak tohle třeba totálně miluju. Multivitaminový kaprison, to strašně mám ráda, tady tyhle ty pitíčka. Děkuji moc krát. Hele, pak jsou tady dopisy, ty klasicky nečtu, ty si potom čtu až v soukromí. Ale tady v tomhle je nějaká foteč. Je tady... Tady je upravená nějak moje fotka. To je pěkný. Kubi, děkuji za pandy a za Italian handy. Vážím si toho. Díky tomu si mám dobře. Tak to jsem ráda, že sledujete stream. OK, takže dopisek si přečtu potom. Já bych ráda věděla tvoje jméno jenom, abych tě mohla pozdravit. Doufám, že jsi tady. Natálka. Tak Natálko, děkuji za krásný balíček. Hani, tobě děkuji za Italian handy. Tak, a tu se kouknu, co tady mám ještě od Natálky. No tak ale to je nádherný, to je přímo do mýho pokoje, ale jakože fakt reálně se mi to semka totálně hodí. Takováhle krásná kočka a ještě navíc je to v takovéhle hnědé barvě, nebo bílohnědé, které takovýhle mám přesně povlečení, takže se mi to úplně dokonale hodí do pokoje. Panebože, tak to je geniální. Děkuji strašně moc, tohle mě vážně potěšilo. Pak je tady ještě nějaký jídlo, lízátko, nějaký kyselý bonbon a trivitku, to mám taky strašně ráda. Kubi, děkuji a Hanča posílá Big Love, děkuji moc krát. Teďka se změnili názvy těch giftů, tak se v tom úplně neorientuju. O, a potom je tady ještě takováhle nádoba. A tam jsou nějaký zase, jakoby, kosmetika, nebo je tam prostě maska na... pleť a potom je tam mýdlo. Tak to jsem zvědavá, to mýdlo vypadá jako levandulový, to bude, to je totálně levandulový. O, to je krásný. Tak děkuji strašně moc krát, vážím si tohle balíčku a do téhle tašky budu asi házet papíry. Jo, tak jo, pokračujeme dalším balíčkem, ten je takovejhle zase docela velký se sluchátkama. A pozor, v něm je několik dalších balíčků, tahám, jo? Tahám. Takže začneme tímhle malinkým. Je tam jenom jeden náramek, tak to je hezký, koukněte. Takovýhle náramek z gumiček, děkuju moc. To se tady nechám, tuhle taštičku, náramek. Tak, v téhle tašce, já hlavně doufám, že to není nějak, no to asi určitě je nějak rozházený, protože v téhle tašce jsou jenom dvě Orea, děkuju za Orea, ale potom je tady nádherný obrázek od Míši. Děkuju moc, Míšo. Je to fakt krásný, to si tady zase takhle schovám. Ale v téhle tašce už nic víc není, ještě jeden náramek z Lumbencek, ale nic víc v ní není, což je zvláštní. Nevadí, dám do ní teda jídlo. Doufám, že tvoje dárečky a překvápka budou zase v jiných taškách. Ono, jakoby tím, že my jsme, že jo, to... když to třeba balíme z té akce do auta, tak je pochopitelný, že se to prostě různě promíchá, ty věci se třeba vysypou a podobně, takže je možný, že to třeba nebude úplně přesně tak, jak jste mi to dali, ale to nevadí, že ty věci tady mám, takže se nemusíme vůbec bát. O, tady je další Oreo, dívejte, další taštička takováhle, je tady další Oreo, děkuju. O, pak je tady zase nádherná dekorace do pokoje. A já se totiž myslím, že vy víte, že já potřebuju teďka nějak jako změnit ten pokoj, protože vám chci natočit ten room tour, ale moje poličky nejsou úplně ideální, takže děkuji za další dekoraci do mýho pokoje. Dream, to je krásný. To se mi tady taky hodí. To se mi tady moc hodí. Takže děkuji moc krát. Jo, a hnedka jak já si nějak vyzdobím ten pokoj, tak určitě room tour bude. Ještě tady chci udělat světýlka. O, krásný dopis od Terky. Teresko, děkuji za úžasný dopis, za úžasný blblur. A potom si to přečtu. Samozřejmě za úžasný celý balíček. Tak. A
co ještě tady mám, Teresko? to je roztomilý. Je to taková ta kočička na nabíječku. To si dáte nakonec nabíječky, ale na... to je hezký, děkuju. A Hani, tobě děkuju za Love Bank. A potom tady mám takovýhle balíček na rozbalení, na otevření. Já mám strach, že to rozstřihnu blbě. Ne, dobrý. A co to je? Tak to mi spousta vaty, OK. Aha, to se asi nemělo možná rozstřihovat. To možná není jakože balíček jako balíček, ale to má, aha, já už to chápu. Tak já jsem to rozstřihla špatně, tak to budu muset opravit, to budu muset zase zalepit zpátky na zpátek i s zalepou. Ach jo, to má být jakože takovýhle polštářek. Tak děkuju, tohle je krásně kreativní. Mě potěšilo, že to je tak kreativní a mrzí mě, že jsem to rozstřihla, já jsem si myslela, že v tom něco je. Každopádně děkuju moc. A pak je tady ještě jeden dopísek, tak ten si přečtu taky v zápětí hnedka po streamu. Tak já děkuju za úžasný balíky. Já mám radost úplně, už jsme rozbalili asi 3 nebo 4 a mám z toho velkou radost, děkuju. Tak, co mám tady dál? Pak je tady opět velká krabice, teda taška. Taková skytička mám. Tam je spousta nádherných obrázků. Ale fakt Ježíš, to je krásný. Od Tomky pro Annie. Děkuju moc krát. Koukněte na ten obrázek. To je úžasný. Děkuju. Děkuju. Pak je tady další. To jsou takový vymalovaný mandaly. Pak tady mám nějakýho méďu. Ty jo, vy mi úplně malujete totálně kreativní věci. Hani, děkuju. Děkuju moc krát, ale to je jeho názor, tady řešíte nějakou hádku, doufám, že ne. Doufám, že se tady nehádáte. Jinak zdravím skoro 400 lidí. O, pak je tady rozvrh jsem dostala. Děkuju, třeba to využiju. Pak jsou tady ještě nějaký další mandaly, to si asi můžu ještě nějak domalovat i já. Děkuju. O, a pak je tady krásný výkres, na kterým je moje jméno. To se povedlo třeba extrémně. To je krásný, děkuju. Děkuju moc. A co je dál v téhle krabici? Tak tady je spousta věcí. Takovýhle malý dinosaur. Vicky, děkuju za pandu. Takovýhle fialový dinosaur, děkuju. Pak je tady ta... Ježiš, tohle to já jsem si vždycky přála, když jsem byla malá. To je takový ten balonek naplněný tou rýží. To jsem si vždycky hrozně přála, děkuju. A pak tady mám další nějakou dekoraci do pokoje. Na zavěšení na zeď. Kočka taková. A pak je tady opět něco v krabici, to si nechám možná na potom, protože v tom vypadá to, že v tom je asi hodně věcí. Nebo já nevím, mě to jako zajímá, co v tom je, jo. A jo, přesně to jsem si myslela. Tam jsou takovýhle hvězdičky, ale jich tam jakože strašně moc. Dobře, děkuju. Tohle já možná taky někdy využiju, takovýhle hvězdičky. Nikdy nevíte, když se vám tohle bude hodit, takže děkuju. Ono, ty hvězdičky jsou totiž i dole, všude v té tašce. Tak, pak je tady další nějaká panenka v pytlíčku. OK, to je asi přívěšek na klíče. Děkuju. No a potom je tady ještě něco do školy. To se bude hodit určitě. Papírky nalepovací a guma. To je fajn, to určitě využiju ve školní rok. Tak jo, děkuju za krásný další balíček. Dole jsou bohužel všude ty hvězdičky, takže nevím, co budu dělat s touhle taštičkou, protože to budu muset nejdřív nějak vyprázdnit. Tak, zatím si ho tady odložím na stranu. Tak jo, máte, bude back to school merch? A to je dobrá otázka a chtěla jsem vám to ukázat dokonce. Jo, no to vám musím ale ukázat. Jo. Back to school merch, samozřejmě přemýšlí se nad spousty věcí. Jakoby back to school merch, on je pořád aktuální z minulého roku. Mám tam pouzdra, mám tam přívěšky na klíče, mám tam sešity. Jo, sešity určitě budou teďka nový. No nechci se překvapit, asi bude pár nových věcí, budou popsokety a podobně, ale co vám můžu už rovnou teď ukázat, ještě to není v prodeji, ale někteří z vás je to právě už na akcích, které byly mohli pořídit, a je to tady ten linér na klíče. A já upřímně jsem dlouho z něčeho neměla takovou obří radost jako z tohohle, protože si upřímně myslím, že je to jeden z nejhezčích kousků, který z toho mýho merče můžete mít. Já vám to ukážu jenom takhle zrychleně, tady dole máte to.
Enikema, pak tady jsou velbloudi, pak máte zase moje jméno a takhle to je. A je to úplně krásně vystínovaný a prostě mám z toho velikou radost, fakt z toho mám obří radost. Sama to určitě budu nosit, nevím, jestli takhle na krku nebo jenom prostě si to dám na klíče, ale strašně se mi to líbí. A z těch barev a ze všeho mám, a z té kvality mám strašnou radost. Martine, děkuju za pandu a Vikinko taky děkuju. Tak já si to asi klidně nechám na krku. Tak na tohle se můžete brzo těšit na Real Geeku. Oh, ne! No tak teďka tady mám totálně úžasný balík. Takovýhle modrý. Já si vůbec nejsem jistá, jestli to mělo být vážně v tomhle balíku, ale tady děkuju za pandu. Koukněte se, co jsem dostala. Já to fakt miluju. Já jsem dostala totálního modrýho plyšovýho hada. Vy moc dobře víte, že jsem několikrát zmiňovala moji sbírku tady těchhle z těch plastových hadů, kterou to mě vždycky k narozeninám jsem dostávala a teďka už to dostávám právě i od vás a ježiš, to je úžasný. Tohle mě fakt extrémně zvedlo náladu, ale extrémně. A už já už jsem ho viděla, mě ho tam holčina předávala osobně, tak to strašně děkuju, tohle mě vážně strašně moc potěšilo. Tak, co tady mám dál? Milujeme tě, Aničko. Tady nejsou jména, tady jsou jenom prostě fanpage, tak děkuju holky, to je krásný. Obří výkres, obří moc jmén. Děkuju, vážím si toho, holky, to je krásný. Tyjo, v tom balíčku jsou nádherné věci. Aho, a je tady spousta věcí do školy, vy se o mě úplně staráte, abych příští rok měla vybavený všechny pouzdra a takhle. Jo, tady jsou další fanpage, tak děkuju, to si přečtu všechno potom. Tak, a co tady teda mám od vás do té školy? Teda předpokládám, že to je asi od více lidí, že to je od těch fanpage. Takže mám tady takovýhle set propisek v různých barvách. Tohle se mi třeba extrémně bude hodit, ale extrémně. Děkuju moc. Tohle já okamžitě využiju a dám si to do pouzdra. No a pak jsou tady dvě nádherné věci. To je úplně krásný balíček. Krásně zabalený a zase jsou to... Tady je propiska s pouzdrem s ananasem a to pouzdro se takhle leskne. To je nádherný. To je fakt úžasný. A potom je... to je rostomilý. Pak jsou tady tři takhle tušky a nahoře jsou hlavy koček. To je úplně super, to je úplně skvělý. Děkuju moc krát, tenhle balíček byl taky úplně nádherný. Tak jo. O můj bože, ještě to tady trošičku si to posunu blíž, abych mluvila do stejného. Jo, asi to bude lepší takhle. Vikinko, děkuju moc krát. Tak, co tady mám? Obří další krabice. Krabice, a proč říkám krabice, taška. Některé dny jsou výjimečné, protože patří výjimečným lidem. O, to je krásně napsaný. Nůžky potřebuju. To jsem zvědavá, co v tomhle bude. Takový krásný, taková krásná květinovaná taška. Napište mi, jak se máte, co dneska budete dělat, co máte v plánu. Já mám večer v plánu se vidět s kamarádama. Už jsem to otevřela. Martine, děkuji za pandu. Nejlepší gifter bude mít duet a follow, samozřejmě na hlavním profile. Takže se snažte. A chtěla jsem vám říct, jo, že dneska večer se uvidím s kamarádama, půjdeme na takový hody, takže těším se moc. Je od Denisky. To jsou dva velbloudi, oni se mají rádi. To je krásný. Děkuji, Deny. To je fakt nádherný. Jo, a pak je tady spousta zabalených věcí, takže... Jdeme na to a Vikinka posílá pandu. Já jdu dneska na oslavu, tyjo, tak užívej. Je, tady, oh. Tak doufám, že už jsem to vzala všechno. To je na, vy mě fakt úplně vybavujete do té školy vyloženě. Koukněte na to, to je nádherný deníček. Ještě s takovými bambulkama. A přemýšlím, jestli je linkovaný. Jo, linkovaný, takže to toho můžu prostě rovnou takhle psát, no tak to se... Určitě, já už mám na rok 2020, jakoby od září 2020-2021, už mám jasno, já mám prostě věci od vás. Vyloženě budu do té školy nosit jenom věci od vás. Tak, co tady mám dál v téhle taštičce? Další zabalené věcičky. Tak, nejdřív si otevřeme tady tenhle sprcháč, to už prostě vidíte od pohledu, že to je sprcháč nebo šampon.
samozřejmě tady ty kosmetické věci, to šampon, výborný, to jsem potřebovala. Krásný šampon a dokonce to je proti lupům vůní máty. To je úžasný, ukáže? No, krásně to voní. Úplně taková ta osvěžující vůně, jako Haninka posílá, děkuji strašně za Nimbu Fuka. Takový to mochý, to úplně přesně tak to voní. Tak děkuji moc, musím si tady taky dát tašku, kam budu dávat. Ještě počkám, ještě toho mám málo. Maska na oči, výborný. Zkoušela jsem to, vypadám jak moucha, výborný. Tak to určitě taky zkusím. Tak tě to snad pobaví, dárek od Denisky, děkuju. To je fajn, že tam takhle píčete třeba jako dáreček od Denisky, ať přesně vím, komu můžu děkovat. No úžasný. Tak to já rozhodně vyzkouším. Těším se na to už teď. Tak, co dál tady máme? Jestli chceš tenhle balíček otevřít, jestli ano, tak musíš udělat jeden klik. Ty jo. To jsem ještě nezažila. Fajn, jdeme klikovat. Doufám, že to tady uvidíte všichni. Bože. Dobrý, stačí jeden. Děkuji. Miluju tady ty originální věci. Jo, ale přemýšlím, jestli třeba u toho sprcháče, ne. Přelož si název, až to otevřeš. OK, to jsem asi neudělala. No nevadí, tenhle úkol jsem splnila, takže OK, můžu si to otevřít, tam podle mě bude teda, no uvidíme, co tam bude. Radši nebudu typovat. A další masky, děkuju. Děkuju moc krát. Toho nikdy není dost. Tak já se tady zase nastavím, aby to bylo pěkně. Tak super. Streamujeme už 17 minut. Já myslím, že jako celkem to jde rychle. Možná půjdu ven. A Vikinka posílá Big Ben. Děkuju. Big Love, pardon. Já mám dnes 13, tak super. Přeju všechno nejkrásnější. Pro důležitou osobu. Děkuju. Tak to tady je. To je dopísek a je to od té Denisky. Tak Deny, já si to určitě potom přečtu. Děkuju, tenhle balíček byl fakt úžasný. A ještě tady je poslední věc. Oh, ježiš, to je slon pro štěstí a má tam i, no to neuvidíte, to je zabalený v tom. Je to slon, skleněný slon pro štěstí a má na zadečku 4 lístek. To je roztomilý. Děkuju moc krát, to mě určitě štěstí bude přinášet a já si všechny školní věci naskládám do téhle krabice. Zase tomu říkám krabice, to je taška. Ani, taška, tašky. Tak, pokračujeme. O, tahle taška je fakt hustá. S kočkou. Hani, děkuji za 15-16 TikToků. Děkuji moc. Pamatuješ si mě ze Showtimeu asi, myslíš? Dostala jsem tvůj věřetízek, tak to si určitě pamatuju. Haninko, děkuju taky za TikToky. Haninka posílá. Vikinka, děkuju. Ty jo, to je zase hrozně moc. O, to je krásný. Obrázky, tak první obrázek vypadá takto. Děkuju. Pak tady mám další. O, takovej, hele. Jo, potom jsem tady od holčiny dostala volný vstup do... Volná vstupenka do mini zooparku. Bohužel je to okres Beroun, takže nevím vůbec, kdy se tam dostanu do Berouna, ale děkuju, je to fajn, to se tady dám zase trošku někam jinam, ať na to nezapomenu. Vikingu, děkuju strašně moc za 50 TikToků. A další, Vicky, je to úplně úžasná. Bude nové tričko nebo mikina? Nechte se překvapit. Já si myslím, že už je jako docela na čase vymyslet něco nového, takže nechte se překvapit. Ahoj Aničko, mám tě moc ráda, I love you. Oho, to je roztomilý. Děkuju. A Verunko, tobě děkuju za pandu. To si tady zase nechám. O, a pak tady mám nádherný obrázek. Od Teresky. Ty jo. To je krásný. Na Instagramu se jmenuje pasníková.terka. Děkuju. Tak jo, super. A přesuneme se na další, tady je spousta věcí, spousta různých dopísků, já si myslím, že to tam je. Tak, od Teresky tady mám další takhle obrázek, to jsem já a Áďa. Ježiš, to je hezký, děkuju. O, tady je krásný další obrázky. Tududu.
Ježíš, vy jste tak šikovní. Já to nechápu, že vy si prostě sednete a tohle pro mě nakreslíte, to je něco úplně nádherného. Co měl TikTok za problém s trvalou blokací streamu na hlavním účtě? Já neznám žádnou příčinu, nenapsali mi žádnou příčinu, jediné co, tak mám zablokovaně a nejhorší na tom je, že tam je reálně slovo trvalá blokace streamu. To jako neodblokuju za 6 dní, to jako může trvat měsíce, může to trvat rok, třeba mě to neodblokuju už nikdy a to by bylo fakt jako hodně, hodně blbý, no. Takže doufám, že se to nějak vyřeší. Reálně jsem na tom streamu absolutně nic neporušovala, jediný co, tak to byl stream z auta, takže možná se mysleli, že nesedím na místě spolujezdce, ale že jakoby řídím, že jsem přímo za volantem. Ale i tak, já jsem byla na místě spolujezdce, ten volant tam prostě nebyl vidět. Tak nevím, co se děje, opravdu nevím. Každopádně tady mám další takhle dopísek. Děkuju moc krát. Přesuneme se dál. Otvírej, OK, holky, všechno si to otevřu později. Tak. Tady je něco pro Aničku a Áďu. Je to pro nás obě. Tak já to asi rozbalím a nechám to tady potom, že to je pro nás pro obě. Až se s Áďou uvidíme, tak jí to dám. To jsem zvědavá, co to bude, tyjo. To je hodně papíru. OK. Tak to mě zajímá. To je kosta, to je něco... Vikingo, děkuju. Kde mám najít tvoji adresu? Moji adresu najdete pod každým mým videem na YouTube. Nebo respektive to není moje adresa, ale je to adresa, kam mi můžete posílat balíčky a budu strašně ráda, když mi cokoliv pošlete. Mě udělá radost úplně cokoliv. Co to je? Koukněte. To je asi nějaký pozdrav z dovolené. Jako někdy mě nestačíte překvapovat. Upřímně, já vůbec někdy nedokážu pochopit. Občas je to pro mě docela obtížný jakoby vysvětlit, co znamenají některé vaše balíčky. OK, takže tady je něco pro Áďu. Tak to já si tady odložím a dám to potom Áďi. Pak tady mám pro mě dopísek, tak ten si potom přečtu. A pak je tady zase pro mě, tak to si taky potom přečtu. OK, tak jsem měla pravdu, to je vyloženě pozdrav. Pozdrav. Ahoj, tohle je pohled z Chorvatska od Natálky. Tak se koukneme, jak to vypadá v Chorvatsku. Věřím, že všichni bychom tam teďka chtěli být, já taky. Třeba příští rok, nebo vlastně do Chorvatska vlastně můžem, že jo? A ještě tady mám všechny k svátku, děkuju, to je hezký. Tak, pak je tady plyšák, takovýhle fialový unicorn, OK. Tak, a pak jsou tady zase nějaký kosmetické věci, výborný, toho zase nikdy není dost. Tady tenhle kuličkový antiperspirant, přesně tenhle ten od Balei já používám vlastně dennodenně, protože má takovou neutrální, jakoby nějak nevoní, takže super, výborný, vždycky se hodí druhý balení, pak je tady sprcháč nějaký letní, plážový, kokosový a maska, kaktusová maska, tak to vypadá extrémně dobře, taky vyzkouším a potom tady mám jelení lůj, děkuju, to je super, mám tě hrozně ráda, od Laurinky, Laury děkuju. To je úžasný. A Vikinka posílá TikToky, děkuju. Tak jo, další balíček je za nám. A tady ten s tou kočkou. A do toho já budu dávat ty kosmetické věci. Tak. OK, 20 TikToků a ještě nějaký Italian handy. Děkuju strašně moc. Kolik ti je let? Je mi 16. Další nádherný balíček. Takovejhle, no, vy to vidíte, to jde úplně vidět, jak se to leskne. Tyjo, nádherný. Tak, co je vevnitř? Tak, první tady jsou zase nějaký dopísky. Je to pro... Od Nelči zase. Tak, Neli, děkuju. Tady jsou zase výbava do školy. Je tady pro Áďu. Takže Áďi, já to tady zase nechám bokem. A potom tohle je asi teda pro mě, jestli to dobře chápu, když jsou tady dvě. A je na tom napsaný super holka. Asi nebylo jméno, nebo nevím. Děkuju moc, tady ty propisky jsou taky super a určitě to využiju. To se
to se vždycky využije. Jak dlouho se znáte s Tabejkou a jak dlouho tancuješ? S Tabejkou se znám... Tyjo, no to už bude třeba 10, 11, 12 let. To už je jako šíleně dlouho. Je to určitě víc než 10 let. No, teďka se poslední dobou docela dost bavíme a vídáme, takže jsem za to úplně vděčná. A tančím taky tak nějak dlouho. Já tančím úplně od malička. Pak tady mám další dopísek. Děkuju moc krát. Tančím od svých... Promiň, to je to obrázek. Krásný, děkuju. Nádherný. Tančím od svých asi 5 let. Já jsem tančila už ve školce, ale nějak ne závodně. A závodně tančím 6-7 let. O, další obrázek. Krásnýho takového velblouda jsem dostala. A i jednohrbýho to. To tady moc často nebývá. Protože moc dobře víte, že já většinou na tom merči a všude mám toho dvouhrbýho. Je, pak tady mám zase takový malinký balíček. Vikinka posílá pandu, Italian Henda, děkuju. Je tady lízátko. Ne, hodně, blbě jsem to hodila. Tak do téhle taštičky. A pak je tady náramek na ruku. Děkuju moc krát. To nevím, kam mám ještě dávat. A pak je tady další asi nějaký obrázek. Ne, to jsou už zase jenom dopísek a fanpage. Tak děkuju, holky, jste úplně úžasný. A tahle krabice, zase balíček, je úplně nádherná ta taštička. Tak. Jdeme dál. Jakoby už toho máme celkem dost rozbalenýho. Já si už vezmu rovnou 2 balíčky. A jedem. Ať to všechno stihnem dneska. Děkuju za love bank, vážím si toho. Tapča už netancuje teďka. Tak, mám tady velký obrázek. Na tom nejde skoro nic vidět, ale je tam napsaný moje jméno a srdíčka. Děkuju moc krát. Tak, pak jsou tady opět výbava do školy. Ale jako totální výbava do školy. Jakože fakt extrémní. Děkuju. Jinak, tenhle balíček je zase úplně úžasný, kopněte. To je jakoby průhledný, že tam vidíte tu moji ruku. To je super. Just for you. OK. To je super. Tak jo. Mám tady deníček, takovýhle růžový trhací blok s koalou. To se opět totálně hodí. No a 6 zvýrazňováčů, jsou to takový matný barvy. Líbí se mi, že jsou takhle malinký, že to dáte jenom do té tašky a nezabírá vám to moc místa. To je úplně úžasný, úžasný, úžasný. A potom jsou tady 2 tušky a jedna má na sebe úplně malilinký roztomilý kočičky. To je krásný. Děkuju moc krát. To já budu zase psát tím celý rok. Tak, co mám v tomto balíčku? Takovýhle květinkovej. A vidím tady opět nějakou dekoraci do pokoje. Ale to je zase nádherný úplně. Koukněte, to je takový andílek, ten určitě bude donášet štěstí. Andílek, je to takový úplně heboučký. A to si položíte na poličku a bude mě to tady stát. To je krásný. S tím já určitě něco vymyslím. A pak je tady... Tyjo, ale ty vy mě fakt... jste mě tentokrát úplně zazásobovali. Nádhernýma dekoracema do pokoje. A jinak vám chci říct, že teďka 22.8. vás chci pozvat ještě na další koncert, který bude v Jedovnicích. Lístky seženete na www.smsticket.cz. Tak vám chci říct, že pokud máte třeba pro mě někdo taky takovouhle nějakou dekoraci do pokoje, tak já to momentálně vážně hodně ocením. Vzhledem k tomu, že ten pokoj bych vážně ráda nějak jako ozdobila. Takže děkuju. A pak je tady ještě dopísek. Tak děkuji. Krásná krabička. Taška, ne krabička. Tak. Poslední, ježiši. No ne, to jako rozhodně není poslední. Proč tady posíláte ty modrý srdíčka? Děkuju za TikTok. Jsou ještě VIP stupenky. Nejsem se tím jistá, protože VIP stupenek bylo opět málo a minule dobrou na sebe prodali během strašně málo dní, takže určitě se koukněte, je to na www.smsticket.cz. Takže, modrá takováhle taštička, je v ní ještě žlutá, to možná asi bylo taky jako rozděleně.
Koukneme se do té žluté, to jsem taky zvědavá, co tam bude. Strašně moc se na vás těším na ten koncert do těch Jedovnic. Zase budeme tančit, zpívat, prostě užijeme si to spolu. Ach jo. A v tom Berouni to mimochodem bylo úplně skvělý, byli jste úžasní, úplně jste podporovali. Já jsem si to moc užila pro vás tam zpívat, to byla radost. Tak, vysypu to. Je tam několik menších balíčků. Pro nejlepší youtuberku na celém světě. V balíčku najdeš obálky s překvapením. Děkuju moc. To je fakt super. Tak jo, mám tady ty obálky. A zde najdeš nějaké náramky, náhrdelníky a tak dále. Tyjo, proč píšete ty modrý srdíčka? Já se hodně těším. Kolik bylo v Berouně zhruba lidí? Bylo tam... bylo jakoby plno, že už nemohlo být větší kapacity, jakoby nemohlo se prodat víc lístků z hygienických opatření. Já myslím, že to číslo je 250 nebo 150. 150 lidí, ne, se může zhromažďovat, nebo tak nějak to se tam řešilo. Nejsem si jistá, no byla vás tam spousta. Tak, jdeme se kouknout na ty nádherný náhrdelníky, to já úplně zbožňuju tady tu bižutérii, takže jsem zvědavá. Tak, první co, tak je tady takovýhle náramek s takovou tyrkysovou třásničkou na konci. Oh. Já to budu dávat asi do... Jo. Do něčeho to musím taky dávat. OK. Ježiši, to je krásný. No tak to je totálně nádherný. Pak je tady takováhle nádherná růže. To si dáte, že jo, na krk. To se mi strašně líbí. To budu nosit. To jako můžeš se připravit, že tohle na mě uvidíš velmi často. A pak je tady takovýhle otevírací srdíčko. To jsem si vždycky přála, to bylo vždycky v takových těch filmech, že v tom měli tu fotku. Děkuju, Marti. Budu na koncertě v Jedovnicích, těším se na tebe. Proč píšete ty modrý srdíčka? Těším se, Ilča, já se taky těším do Jedovnic. Vem kámošky určitě všechny. Těším se na vás na všechny, tak tohle srdíčko je taky skvělý. Pak je tady takováhle nádherná kopretina. To je taky úžasný a uprostřed perlička, to víte, jako já miluju perličky. Poslední náhrdelník, ten je taky úplně úžasný. To je asi tep. Asi bych řekla, že to je tep. S kamínkama. Úžasný. To jsou přesně věci, které já určitě budu nosit. A pak je tady ještě poslední takový křiklavý náramek s tlapkou od pejska. Tak děkuji strašně moc. Tohle je první ze 4. Takže jdeme dál. prosím, přešti jako první do písek. Aha. Tak to jsem trošku nesplnila podmínku.